Co se dozvíte v dnešním videu? Eichel je zpátky na ledě, Rask podepsal s Bostonem, Klingberg chce opustit Dallas, Čičru na odchodu z Arizony, Kane do Edmontonu a All-Star Games bez Kadriho. Tak jsem zpátky. Po menším povánočním odpočinku vám přináším opět oblíbenou sérii v kostce, kde si vždy v pondělí odpoledne shrneme události z hokejového světa za posledních 7 dnů. Tak se usaďte a jdeme na to. Před začátkem, jak je již zvykem, musím ještě poděkovat všem, kteří se rozhodli podpořit náš kanál zakoupením jedné z úrovně členství. Jmenovitě musím poděkovat trenérům, což je Soptík 007, Milan Sousedík, Marek Haas, Jenda Kartičky, Patrik Erasmus, Jirka Ryšový a Kilminátor.cz, ale hlavně generálním manažerům, což je Mirek M., Dominik Pokorný, Homol Lukáš 64, Radek Sasínek a Saša Vlachinský. Děkujeme a teď už opravdu jdeme na věc. Olympiáda i s třemi českými rozhodčími. Olympiáda je kariérním vrcholem nejen pro hráče, ale i pro rozhodčí. Na tu v Pekingu odcestují i tři čeští zástupci, jak oznámila Mezinárodní hokejová federace. Jedná se o hlavního arbitra Martina Fraňa a čárové rozhodčí Daniela Hinka a Jiřího Ondráčka. Pro všechny tři se jedná o premiéru pod olympijskými kruhy. Největší zastoupení mezi rozhodčími budou mít Rusové, kteří v nominaci čítají hned 5 jmen. Slovensko má pak zastoupení pouze při ženském hokeji. Jejich zápasy totiž bude mimo jiné řídit i Nikoleta Celárová, pro kterou to bude již druhá olympiáda. Bývalý hráč NHL byl obviněn ze sexuálního obtěžování. Reid Buescher zapsal v nejlepší hokejové lize světa 133 zápasů v dresech New Jersey Devils, Nashville Predators nebo Vancouveru Canucks. Nyní hájí barvy Lokomotivu Jaroslavl v KHL, avšak vyskytl se jeden problémek. Buescher totiž čelí závažnému obvinění ze sexuálního obtěžování ženy, které v té době bylo pouhých 12 let. Hokejistovi by normálně hrozilo až 25 let vězení, avšak vzhledem k tomu, že přiznal svou vinu a v době spáchání tohoto činu ještě nebyl plnoletý, tak ten trest bude mírnější. Žena má však ze svého zážitku dodnes traumata a své vzpomínky potláčil alkoholem a tvrdými drogami. Podle informací zámořských médií, Reid mladou ženu vydíral a nutil ji k pohlavnímu styku. Údajně ji úmyslně opíjel a nahrával si a potom vyhrožoval zveřejněním těchto videí. Vegas v nadšení, Eichel je zpátky na ledě. Dlouho očekávaný moment je tady. Jack Eichel poprvé oficiálně oblékl dres Golden Knights a společně se svými spoluhráči trénoval v jejich domovském stánku. Na led se tak dostal už po necelých 3 týdnech po operaci. Přitom původní plán byl úplně odlišný, doba celé rekonvalescence měla trvat 3 měsíce. Jsem z toho trošku dojatý, je to sice jen další krok v procesu, ale cítím se jako dítě na Štědrý den. Vypadá to tak, že se všechno konečně vrací do normálu a to je jediné, co jsem chtěl, řekl nadšený Eichel, který jako první hráč NHL postoupil operaci meziobratlové plotenky. Fanoušci Vegas tak bedlivě vyhlíží, kdy svou hvězdu uvidí poprvé i v zápasovém tempu a hlavně, jak na tom bude s jeho výkonností. Legenda se vrací, Rask podepsal s Bostonem. Podle posledních informací, které jsme sbírali, bylo už jen otázkou času, kdy to vyjde na povrch. No a teď je to tady, oficiálně. Tuka Rask oznamuje návrat a podepsal kontrakt s Boston Bruins. Jde o smlouvu do konce sezóny v hodnotě 1 milionu dolarů. Vzhledem k tomu, že je ale sezóna v plném proudu, na Finův účet poputuje v uvozovkách pouze 545 tisíc dolarů. Smlouva by podle dostupných informací měla zahrnovat i klauzuly o jeho nevyměnitelnosti. Po operaci je tak zdá se opět ve skvělé kondici a připraven pomoci svému týmu k dalším úspěchům. Já jsem tady doma. V tomto bodě mého života a mé kariéry nevidím jediný důvod, aby jsem hrál někde jinde než v Bostonu, řekl legendární finský brankář. Od té doby v nejlepší hokejové lize světa už ji zaznamenal první zápas letošní sezóny. Proti Flyers vychytal vítězství a jeho úspěšnost dělala velmi solidních 92,6%. Po jeho návratu byl na farmu poslán Jeremy Swayman. Finn by tak měl v bráně střídat se Švédem Linusem Ulmarkem, který přišel k Bruins z Buffalo. Klingberg požádal klub o výměnu. Nejenom, že se Dallasu letos vůbec nedaří, jejich opora John Klingberg požádal klub údajně o výměnu. Jaký je důvod? Klingberg se Stars nemůže dohodnout na podobě nové smlouvy. Jednání započalo už před letošním ročníkem, avšak platové představy se rozcházejí.
Klingbergova nespokojenost údajně není žádnou novinkou a o přestup žádají již od října, kdy jednání už nikam nevedla. Dallas tak může svého hráče alespoň zpeněžnit v tradu, jinak za něj nezíská prostě nic. Ale přistoupí na to Stars, ve hře je totiž stále playoff a Dallas o něj chce jistě ještě zabojovat. Je tedy možné, že vedení půjde do risku a zkusí si jej ponechat i za cenu, že nebude spokojený a nedostanou za něj nic. Bergevin zpátky na scéně. Ulovilo jej Los Angeles. Po konci v Montrealu dlouho bez práce nebyl. O Marka Bergevina byl velký zájem a nakonec jej ulovili králové z Los Angeles. V organizaci Kings bude plnit roli poradce generálního manažera Roba Blakea, se kterým by měl klub prodloužit na dalších 5 let. Volno jsem si užil, ale z příchodu do LA jsem nadšený. Jsem připravený okamžitě pomoct k naplnění všech cílů. Je mi ctí, že se mohu připojit k tak vynikajícímu týmu, který tu prezident Robitaille, Rob Blake a další tvořili, uvedl Bergevin v tiskovém prohlášení. Proč zvolil Bergevin právě Kings? Údajně bylo jeho největší motivací navázání spolupráce s legendárním Lukem Robitaillem. Navíc přímo v Los Angeles působí i vlivný hráčský agent Pat Brisson, mimo jiné jeho velký kamarád. Kelly míří, dá se říci, do hotového týmu. Kings pomalu ukončují přestavbu, ale to si brousí zuby i na playoff. Taky tlak od fanoušků bude daleko větší, protože mají po letech odpočinku chuť na další úspěchy. Další výprodej v Arizoně, odejít by mohl obránce Chicharun. Jacob Chicharun se v minulé sezóně stal základním stavebním kamenem obrany Arizony. To na první poslech nezní až tak dobře, ale kdo viděl hru Chicharuna, tak musí uznat, jak dobrý skutečně je. Jeho výkony také upoutávají pozornost jiných klubů, kteří by ho chtěli přivést do svých kádrů. Můžu potvrdit, že se na Chicharuna už ptalo alespoň 10 týmů, řekl novinář Jeff Marek. Ve 23 letech hýří potenciálem a na obránce je mimořádně produktivní. Coyotes jsou připraveni Chicharuna prodat, avšak jejich nároky nebudou určitě malé. Coyotes požadují výběr v prvním kole draftu, mladého hráče i prvotřídního talenta. Týmy, které takovou protihodnotu mohou nabídnout, jsou dle nás Los Angeles, St. Louis a rozhodně Anaheim, který v létě dost možná přijde o Hampuse Lindholma, jemuž končí smlouva, dodal novinář Sportsnet. Evander Kane jedná s Edmontonem, dohoda je prý na spadnutí. Aby toho nebylo málo, i dnes tu musím mít zmínku o Evandru Kaneovi. S kanadským problémovým útočníkem skutečně San Jose rozvázalo kontrakt a stal se tak volným hráčem. No a co dál? Krouží kolem něj Edmonton, jehož generální manažer Ken Holland tvrdí, věřím v druhé šance. Tady ale snad ani není řeč o druhé šanci, ale tak o 24. šanci. Seznam věcí, které Kane udělal špatně, je opravdu dlouhý. Navíc kabina Sharks dokonce oslavovala, když se Kanaďané konečně zbavili. Dohoda s Edmontonem je však podle insiderů NHL na spadnutí. Je to ale vůbec dobrý nápad? I když dáme stranou jeho kontroverznost a třeba by výjimečně i sekal latinu, opravdu Edmonton někoho takového potřebuje? Nějak jsem si nevšiml, že právě útok je problémem Oilers. Uvidíme, jak to dopadne. Každopádně, pokud Holland tento přestup dotáhne do konce, budu ho považovat za regulérního blázna bez jakékoliv koncepce a pochopení problému klubu. Jaký vy na tohle to máte názor? Napište mi to určitě do komentářů. All-Star Game bez Kadriho, McKinnon se zlobí, Voráček má ještě šanci. Na zem Kadri je v letošní sezóně v úchvatné formě, vždyť v tabulce kanadského bodování na 5. místě se ziskem 49 bodů. I přes životní rok se však premiérového povolání na All-Star Game nedočkal. O to více je tento fakt smíchu, že na tuto událost putuje třeba takový Nick Suzuki s 19 body na svém kontě. Jeho nenominace tak vyvolala mezi fanoušky řadu nevole a svého spoluhráče se zastal i Nathan McKinnon, který na All-Star Game bude plnit roli kapitána výběru centrální divize. Přijde mi to hloupé, nemyslím si, že by každý klub měl vyslat svého zástupce. Přece jde o utkání hvězd a ne o mač, který by měl stát na tom, že všechny organizace budou mít garantovaného alespoň jednoho účastníka, řekl McKinnon. Stejně tak se nominace nedočkal ani famózní Troy Terry, který táhne kačery. Chybět bude i Brad Marchand. Své zastoupení nebudou mít ani československé barvy, avšak Jakub Voráček přeci jen ještě bude mít teoretickou šanci. Hlasuje se totiž o takzvané divoké kartě, kde rozhodnou hlasy fanoušků. Vy sami tak můžete zahlasovat na oficiální webu nhl.com a podpořit svého favorita, třeba zrovna Kubu Voráčka. Müller v čele bodování extraligy, na olympiádu ale nepojede.
Brněnský útočník Peter Müller se nachází v úžasné formě a po zápase v Litvínově se vyšvil na čelo kanadského bodování extraligy. Respektive vyrovnal spartianského útočníka Filipa Chlapíka. Oba totiž mají na svém kontě 43 bodů a oba se taky mohou pochlubit faktem, že nejspíše nepojedou na olympijské hry. Filip Chlapík se do výběru Filipa Pešána překvapivě nedostal, avšak finální nominace se dle slov Petra Nedvěda může ještě hodně měnit. No a co se týče Müllera, tak ten byl s americkým nároďákem údajně v kontaktu a vše směřoval k tomu, že skutečně bude reprezentovat svou zemi pod olympijskými kruhy. Těžko říct, co se následně stalo, protože v nominaci USA nakonec nefiguruje. Každopádně je to velká škoda, protože česká liga je pro něho opravdu malá. Tak a jsme u konce. Já vám děkuji za shlédnutí, pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like a pro více podobného kontentu nás odebírej a klikni i na zvoneček, aby ti žádné video už neuniklo. Sleduj nás na sociálních sítích nebo na našem webu, kde přidáváme články ze světa hokeje. Děkujeme za podporu a těším se na vás zase příště. Takže ahoj.